ještě ho nezahájil. 34. ročník Strmého Marku v Kínově. První bodovaná. Počítaj se 5 metry předním kolem. Je nahoru. 52 metrů. To tady taky ještě nebylo, aby při prvním pokusu to někdo vylít až nahoru. Tam se snaží tu kládu přeskakovat a ten motocykl potom, když jako na něm ten jezdec nesedí, tak je celkem nevyspytatelný. Tak, startovní číslo 29. Michalík Milan Tišnov. Poklidnou jízdou se tam zamotal sám sebe do mlíka. Já bych zároveň chtěl poprosit i jezdce apelovat na ně, aby se vyvarovali takovým těm maxi ekvilibristickým kouskům, kdy tu motorku pošlou do diváků. Je to sice show, ano, motorky do toho musí lítat, ale prosím vás, nehažte to do těch diváků. Michalík, to je ten, co to hned při prvním pokusu vyhrál, teda vyjel, chci říct. Takže jeden z těch 5, co to vyjel až nahoru, tak vidím, jak se mu bude dařit teď ve výzvě druhé. Tohle je každopádně borec, který bojuje o postup do finále. Je startovní číslo 1 aspirant na bednu. Tak uvidíme, jak se popasuje se svojí druhou jízdou, ale tohle nebylo šťastný. To nebylo šťastný. Doufám, že se mu nic nestalo. A letěl přes steroidy hezky. To bude pěkná fotka, jestli to někdo stihnul. 35 metrů, no. Tak tam o tom se snad ani nedá diskutovat. Je tam ta kláda, že jo. Jinak vidím, že je tady hodně fotografů, jestli mě slyšíte, můžete pak si na webu www. Jestli je tam nějaká přízeň. To podělal, on má 29. Z Moravy. Teď by měl přijet 28 nebo 9. Ne, teď je, pardon, já jsem řekl v pořádku. Teď je Milan Michalík z Tišnova, ten nám jede teď. Takže tohle je ten nositel známého jména. No, tak to je hezky zaparkovaná motorka nad tou druhou kládou. Připravena by tam měla být 28. Lubomír Pokorný, ten je z enduro týmu Starák. Nevím z jakého Staráku. Třeba ze Starého Města z Prahy, ze Staromáku. Takže pojď na to. Michalík Vlastimil. Určitě. Díky. Tak a už tady máme startovní číslo 1. Michalík Vlastimil Tišnov. Tak jak se mu bude dařit jeho další jízda, ale to bylo krásný. A máme výjezd. Tak, startovní číslo 1. Je na kopci se 7. Petr Trešl, skoro domácí enduro tábor. Tak ukaž, Petře, jak to by bouchly saze. Je tak to plápola, ale výkon dobrý. Ty seš borec. A už si přijel. Takže startovní číslo 1, Michalík Vlastimil Tišnov. Po 3 jízdách 8. místo. Ale to bylo hezký, to bylo opravdu na hraně a je tam. Startovní číslo 1, to je borec, který to tady dneska jako první vymlaz, kde v té první je to Vlasta Michalík z Tišnova. Taky si dneska vede tady v Kínově velice dobře. Hezky. Ano, je taky až nahoře. Tak to taky bude rozjíždět. Možná taky ne. Pokud ne, přečtu vám za chvíli nejlepší jezdce a opakuju, že budeme vyhlašovat prvních 5 jezdců
v každé kategorii. Takže jdeme to řešit. Já to zase natočil, já jsem byl nervózní jak svíně, já se toho dáme jí půl minuty. Podíváš, ty dva jsem natočil dobře. Jestli nepřijede 26, což je... Máš obrovskou šanci, že budeš na Leoš bedně, Friam z Moravské protože máš Třebové. 4 výjezdy, vole, z 5. Jo, aha, takže ten už to prý vzal, mám tady informaci. A víme, že první je Martin Michek, druhý Roman Kerber, třetí Lukáš Komprda, čtvrtý Honza Charvát a pátý Vlasta Michalik, takže tyhle ty borce tady zhruba vyhlásíme. Pořadateláme přijde jednu tady pod ty schody. Aha, takže pozor, možná bude rozjezd ještě vteřinku. Už se nepojede nic, to je definitivní. Vezmeme to taktéž od místa 5. Máme připraveno, děvčata. Takže 5. se v kategorii motocross enduro umístil Vlasta Michalik z Tišnova. Karton číslo 1, to je ten, co to hned jako v prvním pokusu vyjel. Ale pak už to tak jednoduchý nebylo. 4. místo patří domácímu jezdci motosportu Chýnov Honzovi Charvátovi. To byl asi dneska i ten nejrychlejší výjezd, já vím, že je Charvis zklamaný, protože to tam dával moc pěkně, ale jednou se mu to tam nepodařilo vyjet a ten škrtaný výsledek pak rozhodoval. Na 3. místě je další jezdec z motosportu Chýnov Lukáš Komprda. Jinak vraťte prosím všichni ty čísla pak, neujeďte nám s nimi Romu. A nyní vyhlásíme místo 2. a to patří jezdci, který to tady dneska byl hned na 2 mašinách, na tom elektromobilu a i na enduru Roman Kerber, Motosport Chýnov. Pět let za sebou nejúspěšnější český reprezentant na rakouském Erzberg Rodeu, jedné z nejnáročnějších offroadových soutěží na světě. No a vítězem zcela zaslouženým, protože jako jediný vyjel všech 5 jízd, je úřadující mistr Evropy pro letošní rok, úřadující mistr republiky Martin Michek! Buxaros! Tak Martin letos vyhrál snad úplně všechno. Republiku, Evropu, rakouský Starcross v Pfeffermarktu a i v Chýnově na Strmém vrchu. Úspěšná sezona pro tohoto českobudějovického pilota a českou, dá se říct, dneska motocrossovou jedničku. Tak zatleskejte a vyfoťte si nejlepší jezdce kategorie motocross enduro. Dneska tam jsou 3 motocrossaři a jenom 2 enduráci. Ještě možná uděláme rozhovor s Martinem Michkem, až si převezme všechny ty ceny. Tak, Martin, táta zrovna prodává pneumatiky a tady Martin vyhrál další pneumatiku. Tak to bude trošku dřívíčko do lesa, ale to se nedá nic dělat. Martine, já ti gratuluju. A já vím, že prostě nechceš udělat to až večer na diskotéce, kam tímto všechny zvu, bude se tam promítat záznam z dnešního dne a i 30 let starý pražský Břevnov, takže přestěhujte se na kulturní dům do Chýnova, kde v 8 začne diskotéka, je to na náměstí. A Martine, teď máš slovo ty, jak se ti tady dneska závodilo? Závodilo se mi perfektně už od tréninku, nebo Duráků. Takže děkuji vám divákům, když jste tady vydrželi takhle do konce, přeji všem šťastnou cestu domů.